Víš co ty, jedna příšero, jednoho dne vyrostu a pak už se tě bát nebudu. K dobrodružství přišel jak slepý k houslím. Nevypadáš zrovna jako profesor? Protože jsem mužem činu. Teď už stačí jenom najít poklad. Máme velký problém. Premiéra Neuvěřitelná dobrodružství Teddyho Stonese v pátek ve 20 hodin na Nova Cinema.